Ještě jednou dobrý večer. Vítejte ve VIP světě, vážení diváci, což je takový televizní, a nevím, podcast, ne, pásmo komentářů o VIP světě. Celebrit. Tak, čím začneme? Začneme Emou Smetana a Evou Burešovou a televizi Prima. Televize Prima si za ty poslední roky vybudovala celkem slušné renomé a daří se jim v seriálové tvorbě. Jo, tím synonymem seriálové tvorby je Eva Burešová. Protože v těch seriálech dlouhá léta královala televize Nova s ordinací Růžové zahradě a všemi těmi kriminálkami. A tu dlouhou dobu neporazitelnou pozici té ordinace v Růžovém zahradě porazila televize Prima tehdy slunečnou, kde zazářila Eva Burešová. A stala se prostě tváří televize Prima a synonymem toho, že jako zlatý doby novy jsou pryč. Ordinace Růžové zahradě se vysílala v úterý a ve čtvrté a všechny televize dodržovaly to, že v podstatě tam nemá cenu nic dávat jo, na úterý, na čtvrtek, protože ordinace všechno zválcuje. A Prima tam dala slunečnou, Zválcovali ordinaci v Růžový zahradě, přičemž ona se prej snad to natáčí pořád, ta ordinace, ale dali to na tu placenou platformu a asi s tím úplně natřený nejsou. Jo. A Eva Borešová je taková křehká žena a pak a táhne tu seriálovou tvorbu Primy dál, jo, dělá ten seriál ZOO a a tak. A teď jim řekla, že asi se na to vykašle, protože nezvládá tu vlnu kritiky, jo? Se, že, že, jako ty hejty různý a kritika, že jí to hrozně vadí, že se jí to dotýká, že chce být jako milovaná a to, že jí na sítích nadávají nebo píše ošklivý články, že jí prostě hrozně vadí. Což jako takhle, to celkem chápu, ale když je někdo herec nebo herečka, tak ho s tím prostě musí počítat. Jo? To tak je. Já si myslím, že nakonec uh, Prima jí asi přemluví, uh, aby tam zůstala, ale je vidět, že Eva Borešová dala jako takový distanc. Helejte, helejte, takhle. Chtěli jste mě nahradit e, tou Eliškou a Damianem. A já vám říkám, to, takhle čtu Evu Borešovou, že víc si se mnou moc nehrajte, protože taky příští tu roli v nějakým seriálu vaše můžu odmítnout s tím, že nejsem zvědavá na ty hejty. Jo? Ta, to si myslím, že takhle, takhle jim dala jako elegantně najevo, ať s ní moc nemávají. On ten management primi je jako pověstný tím, že je dost surovej a takový jako pohrdavej, no tak možná tohle to jim Eva Borešová vzkázala. A ředitel té primy se jmenuje Singer, on dřív dělal v Matonce, myslím, marketingový ředitele, tak ten se nechal slyšet, že ten výbuch té Elišky a Damiana, který prejstál přes 100 milionů, jo, ten seriál, že za to může ta Emma Smetana, jo, že ten seriál je dobrý a Emma Smetana za to může, ne jako tím, že by neuměla hrát, to zase to by si s prominutím kálel do vlastního hnízda, kdyby říkal, že herečka, kterou vybrali, neumí hrát. Ale že podcenili antipatie lidí k emě smetaně. To řekl. Takhle, helejte, to, že když se někdo politicky angažuje, tak to jako vždycky vyvolá nějakou antipatii. Jo? A když ta ema smetana se politicky angažovala, politicky vyjadřuje jo, a dělala v DV, TV a podobně, no tak má nějakou politickou pověst. Jo. A část lidí, to jak, já nevím, když hrajete za Spartu fotbal, tak můžete být dobrý fotbalista, ale slávisti vás nemají rádi. Jo. A zase platí to opačně. To znamená, že uh, tou politickou angažovaností si zúžíte počet příznivců. To je jako logický. Jo. Vemte si, Kolik lidí mě nadává? A ten důvod není nic jiného, než že jsem někdy před čtyřmi roky. Jo, už jsou to čtyři roky, kdy jsem dělal naposledy rozhovor s Milošem Zemanem a dělal jsem ho i dva roky. Jo. A Miloš Zeman, jak rozděloval tu společnost, tak uh, já si to sebou potáhnu, i když už je to čtyři roky, co jsem ho neviděl, nebo než čtyři roky. Jo. A dělal jsem to dohromady dva roky. Jo. S Miroslavem Kalouskem už to děláme tři. A tak, a už se to se mnou potáhne. A s tou emou je to stejný, jo. Proto ty politici uh, chtějí na svoji stranu ty umělce, aby se s nima nějak jako promenovali. A umělci to nechtějí, protože ví, že ten lístek na vystoupení, když je to zpěvák, nebo vstupenku do kina, nebo, uh, nebo oči, které dívají se na televizní obrazovku, je jedno, jestli fandí komunistům, nebo ODS, nebo Babišovi, nebo komukoliv jiným. Počítá se ten koupený lístek, no. A tímhle to asi neodhadli. Takže televize Prima e, asi příště už Emu Smetanu e, neangažuje, i kdyby byla sebelepší herečka, zpěvačka nebo cokoliv, prostě protože se politicky angažuje. Hele, pane řediteli Primy, to jste přeci mohli vědět už dřív teď jedna polopolitická zpráva. Já jsem mluvil o panu Schwarzenbergovi, Karlu Schwarzenbergovi, že byl převe, ve zprávách, že byl převezen do Vídeňské nemocnice, aby se zotavil a budeme mu samozřejmě držet palce, aby se jeho zdravotní stav zlepšil. Jo. Ale teď jsem chtěl zmínit jednu věc. On, Dominik Ferry, byl takový jeho politický chráněnec. Jo. Ano, je to tak. Karel Schwarzenberg byl zakladatel, nebo je zakladatel TOP 09 společně s Miroslavem Kalouskem, oba dva ty otcové zakladatele, jak Karel Schwarzenberg, tak Miroslav Kalousek už se v politice aktivně jako neúčastní. Jo. To znamená, že na to zhlížejí, na tu top 09 z pozice těch otců zakladatelů, jo. protože už ani jeden není poslanec a teď už to vlastně jenom glosují. Jo. A ten Dominik Ferry byl jeho chráněnec a Karel Schwarzenberg je ještě pověstný, tím, že jako se s nějakým přílišnou opatrností ve výrocích genderových, jo, k ženám moc jako nemaže. Jo. Má za sebou taky spoustu různých skandálů a skandálků s ženami. A teď říkal, že Dominiku Ferimu bude držet palce a že určitě nic špatného neudělal. Hele, já myslím, že to Karel Schwarzenberg trochu přehání. Ona to má samozřejmě právo, je to doajen české politiky. Dominika Ferryho jako zná dobře, byl to jeho chráněnec, ale když ho soud odsoudí za jako sexuální trestnou činnost násilnou, jo. Tak si myslí, já vím, že to je nepravomocný, ale tak i do ajen české politiky by mohl být trochu k těm ženám jako uctivější, že jo. I když Karla Schwarzenberka samozřejmě v jeho letech už nepředěláme, on je prostě takový, co na srdci to na jazyku, a tak okomentovat jsem to musel. No a další komentář k akci. Jean-Claude Van Damme, belgický akční hrdina, samozřejmě, který je v Americe, nebo proslavil se v Americe, v Hollywoodu, jeden z těch jako devadesátkových drsňáků. Arnold Schwarzenegger a Sylvester Stallone, Jean-Claude Van Damme. Oni tihle svalnatí akční hrdinové devadesátek pak byli vystřídáni jako jiným typem akčních hrdinů, jako třeba Bruce Willis, který nebyl takhle posvalený, ale byl stejně statečně a nakonec vždycky vyhrál. Jean-Claude Van Damme teď byl v Praze. No, byla to trochu nostalgie, že jo, pro nás, který jsme hltali videokazety z půjčovem, ano, to fungovalo, jo, byly půjčovny VHS kazet na, v 90. letech, kde jsme si půjčovali do posud zakázané filmy s Jean-Claude Van Damme a Jackie Chanem a podobně, tak pro nás to byla taková, taková nostalgie. Přijel do Prahy a mně se to tak nelíbilo, se přiznám. Jo. Já už tyhle ty akce znám. On tady byl třeba Mike Tyson pozvaný a tak. A to je, dohodnete s agentem Jean-Claude Faddama nějakou cenu, za kterou je ochotný jsem přijet. Jo. Oni si dají podmínky. Chceme business třídu z Los Angeles do Prahy. Pro mě, psy, manželku, tři bodyguardy nebo něco, já nevím. Plus honorář za to, že se účastním, já nevím, společní večeře s nějakýma VIP osobnostma, anebo půjdu na nějaký gala večer, teď, teď nějakou přednášku v klubu Sasazu, že jo, kde on něco říkal. Čas od času se stane, že tyhle lidi třeba předají nějakou cenu jo, na hudebním festivalu nebo něco podobného. Pro ně je to čistý kšeft. Ono už taky bylo vidět, kdo je sponzorem té akce. Třeba klub Goldfingers byl hlavním sponzorem té akce, což je striptizový klub v Praze. A podle toho to vypadalo, no jako asi už odjel. Mně um, to přijde jako, jako pro ně je to na peníze dobrý, ale mně to přijde trochu tak jako, já bych tam nešel, jo. Když jsem koukal, Kolik stály ty lístky, no tak to je jednoduchý, jo. tak prostě v tom sasazu, kde on tam jako byl, tak stály lístky, já nevím, od 15 tisíc do 3,5 tisíce, kdo tam chtěl přijít, pak pořádali nějakou soukromou večeři jenom pro 14 lidí, kde s ním jako mohli povečeřet, co si tam povídali, to nevím, ale když na to někdo byl ochotný zaplatit 20 tisíc a více, tak super, no. Oni ho prej přivezli soukromým tryskáčem, to se dělá tak jako na oko. Že on asi z té Ameriky letěl uh, jako normální linko a pak ho sem přivezli soukromým triskáčem, aby to vypadalo jako velkolepě. No, tak Jean-Claude van Damme tady byl. Viděli jsme, že je to pořád energický chlapík. Uh, je mu přes 60, je ve formě a myslím si, že nikomu nějak zvlášť teď už chybět nebude. A teď musím jo, pustit se do Petra Fialy, protože mě hrozně nakrknul. Jo, tím, jak šel do Německa kupovat e, jako tu nutelu. Jo. E, to, to nedává vůbec žádnou logiku. Taky vás to urazilo? On chtěl asi kopírovat marketingový tahy Andreje Babiše. On, Andrej Babiš vyjel jako do Polska a tam nakupoval a tak, ale upřímně... A od Petra Fialy to vůbec neberu, jo. On se nechá vyfotit s nutelou, Coca-Colou a, a s mlíkem. U Petra Fialy prostě vypadá, ať si bude prostě dělat, co chce, že v obchodě nikdy nebyl. Jo. On pravděpodobně v obchodě byl častěji než Andrej Babiš, který je miliardář, ale od Andreje Babiše to působí nějak autenticky, jo? že se tam rozčil nad, cenách, nad, cen, nad cenama potravin. U Petra Fialy, jak má, upnu, jak má zapnutý sako a je takový profesorský, tak vypadá, že v supermarketu nikdy v životě nebyl. Což o to, on asi byl, ale zesměšnil se pořádně tady s těma nutelama. Protože to nemá co porovnávat, on je předseda vlády a on má věci zařizovat. Jo? Já nevím, to si představte... Teoreticky. Že by váš šéf, nebo já, tady zaměstnance televize Barando, bych svolal na poradu do zasedací místnosti a říkali, vážení zaměstnanci, já pro vás mám sdělení. Koukal jsem se na vaše výplatní pásky, na seznam zaměstnanců s platama a zjistil jsem, že máte malý platy. Ty zaměstnanci na mě budou koukat a myslet si, jsi zjistil brzo ty ředitelské. A ty jsem mohl nějaký slušný slovo. A co nám chcete říct, pane řediteli? No, zjistil jsem, že máte ma malý platy. A pak se zvedne první odvážlivěc a řekne, pane řediteli, běžte do pytle. Proč nám to tady říkáte? To my víme, že máme malý platy. My jsme si mysleli, že jste nás volal proto, abyste nám řekl, že jste zjistil, že máte, máme malý platy a že nám je zvýšíte. A já budu říkat, ne, já jsem vás nesvolal proto, že vám zvýším platy. Já jsem vás svolal proto, že vám říkám, že máte malý platy. To je super. Tak úplně stejně to udělal ten Fiala. Zjistil, že v Německu mají levnou nutelu. No a to je všechno. E, co s tím bude dělat, to už nám neřek. Tak to jsme rádi. Třeba Fialovi si budou jezdit pro nutelu do Německa. Aspoň to pan Fiala ví, že je to tam levnější. My jsme to viděli už dřív.